Vítejte. Mike Tyson je muž své epochy, legenda. Byl to Iron Mike, považovaný za boxera, který koncem 80. let vyvedl těžkou váhu ze stagnace, kdy se lidé opět začali zajímat o zápasy v boxu mezi velkými chlapy. A dnes se podíváme na 6 knockoutů Iron Mikea během jedné vrcholné formy, které ho proslavili po celém světě. Naše klasika začíná soubojem s Marvisem Frazierem 26. července 1986. Neberu to jako kompliment, když lidé říkají, že mi Tyson připomíná mě v nejlepších letech, řekl Joe Frazier v článku publikovaném v Glen Falls Post-Star. Dokázal jsem, že jsem šampion. Lidé si myslí, že Tyson je budoucí šampion, ale v tuto chvíli nic nedokázal. Bojoval jsem s nejlepšími, on bojuje s každým. Můj syn Marvis je mnohem větší než Tyson, silnější než Tyson a ví, co má v ringu dělat. Teď sledujeme Mikea Tysona společně. V červenci 1986 se neporažený, ale dosud netitulovaný Mike Tyson setkal se synem bývalého nesporného mistra v těžké váze. Frazier junior vstoupil do zápasu s Iron Mikem s 1 prohrou a byl považován za jednoho z nejnebezpečnějších Tysonových soupeřů. Jen chvíli po úvodním znění byl Marvis opřený zády o provazy v rohu, téměř sťat tvrdým zvedákem. Tyson odstranil veškeré pochybnosti o tom, že by syn šampiona mohl najít cestu ze situace, ve které se odstl přidáním dalšího pravého háku směrem k Marvisově hlavě. Frazier v bezvědomí padl na plátno a rozhodčí Joe Cortez okamžitě zasáhl a zastavil zápas, který vypadal spíše jako masakr. A Mike tak získal nejrychlejší vítězství své kariéry. S 30 sekundami trvání zápasu zůstává Tysonovo vítězství nad Marvisem Frazierem nejrychlejším výsledkem v jeho 24 jednokolových soubojů v kariéře. Tyson dokázal totéž za 30 sekund proti neznámému Conroyovi Nelsonovi 22. listopadu 85, ale to byl teprve jeho 10. profesionální zápas. A Nelsonův otec nebyl legendárním šampionem v těžké váze, který sám srazil k zemi Muhammada Alího. A právě tímto skalpem začal Iron Mikeův výstup na Olymp světového boxu. Souboj o titul mistra světa WBC proti Trevoru Berbickovi. Tysonův rekord v té době byl 27 vítězství, z nichž 25 bylo knockoutem. I když je třeba uznat, že soupeři před Berbickem nebyli dostatečně špičkoví. Tento zápas se odehrál 22. listopadu 86. Ne tak dávno, doslova v únoru dalšího roku si souboj o mistrovský pás vyzkoušel Kanaďan jamajského původu, respektive Jamajčan s kanadským občanstvím. Ne každý považuje Berbicka za skvělého boxera, ale dosáhl vítězství nad Muhammadem Alim, který zázračně získal boxerskou licenci po pauze, protože v té době už měl určité zdravotní problémy. Zajímavostí je, že Tyson byl v tomto souboji neuvěřitelně rozlobený ze 2 důvodů. Chtěl pomstít svého idola a přítele Muhammada Aliho a také ho rozzuřilo, že Berbick, jenž znal Mikeův styl, si zvlášť vybral černé kraťasy podle práva šampiona a Tyson musel zaplatit několik $1000, aby do ringu vstoupil v kraťasech stejné barvy, protože Mike do ringu vstupoval pouze v černých kraťasech a boxerských botách na bosé nohy. Bylo to něco jako jeho vizitka. Na začátku souboje se Mike na svého soupeře vrhl jako raketomet. Berbick dělal od začátku všechno špatně. Špatný herní plán, špatný psychologický přístup. Říct, že se Trevor bál mladého Mikea, by znamenalo říct, že to skutečně tak je. Mike byl možná jedním z prvních boxerů po Alim, který používal silný psychologický nátlak. Téměř od začátku souboje Berbick přestával ovládat svou dálkovou distanci a uprostřed souboje začal plavat. Přímo vletěl do prvního knockdownu. Pouze gong zachraňuje Trevora před vyřazením v prvním kole. Mimochodem, v té době Trevora ještě nikdo takhle neporážel, takže jeho překvapení neznalo mezí. Druhé kolo vypadalo, jako by Berbicka tloukla pálkami banda lupičů.
Jako zajímavost si Tyson za tento zápas vydělal $1,5 milionu a Berbick 2 100 000. V tomto zápase Tyson stanovil 2 světové rekordy. Ve věku 20 let a 144 dnů se stal nejmladším šampionem v těžké váze v historii a prvním mužem, který 3krát za sebou zasadil úder srážející soupeře k zemi. Boj proti Pinklonu Thomasovi. 31. května 1987 vstoupil do ringu bývalý šampion v těžké váze Pinklon Thomas proti mladému Mikeu Tysonovi, který v té době držel pásy WBA a WBC. Thomas vstupoval do tohoto zápasu s příkladnou historií, která zahrnovala vítězství nad bývalými mistry světa Mikem Weaverem, Timem Witherspoonem a Alfonsem Ratcliffem, stejně jako nad dalšími vysoce hodnocenými těžkými váhami. Pinklon v té době jel na sérii 3 vítězství a byl vnímán jako vážná zkouška pro 20letého šampiona. Stojí za zmínku, že před zápasem s Mikem Tysonem nebyl Thomas dokonce nikdy sražen k zemi. A teď jsme tady my, cestovní kancelář Tyson Travel, která vás dopraví na zem rychleji, než si dovedete představit. Mimochodem, Pinklon Thomas, bývalý závislák, kterému se díky boxu podařilo vymanit z tohoto bludného kruhu. Obecně je třeba přiznat, že mezi boxery té doby byly používány zakázané látky, protože mnoho bojovníků pocházelo z get a problémových oblastí, a to nemluvíme jen o černoších. Takže 6. kolo, Tysonova druhá obhajoba podle WBC a první podle WBA. Tyson zasadil svůj typický úder pravou do těla a Thomas se začal potácet. Od poloviny kola začalo pořádné bití. Pinklon dostal levý hák do hlavy, stejný levý hák, který by normálního člověka srazil na zem. Pak Mike Tyson zasadil dalších 17 zcela neopětovaných silných úderů oběma rukama do hlavy. Tyson vzpomínal na konfrontaci s Pinklonem Thomasem asi takto. Thomas byl můj nejtěžší soupeř. Nikdy jsem o něm nepřemýšlel, ale před 2 lety jsem se díval na záznam tohoto našeho zápasu. 17krát jsem ho udeřil do obličeje, upadl, ale bylo to 17 stran. 17 z bezprostřední blízkosti, všechny tak silné, jak jen to šlo. Pinklon Thomas spadl na podlahu ringu, rozhodčí odpočítával, ale Thomas se před odpočítáním do 10 už nedokázal zvednout. Angelo Dundee vběhl do ringu, aby svého svěřence zvedl. Pro Mikea Tysona to bylo 30. vítězství v řadě a jedno z nejvelkolepějších v jeho kariéře. Pojďme dál. Mladý Mike Tyson versus Tyrell Biggs. Zápas se odehrál v říjnu 1987 a byl to střet 2 neporažených šampionů, doslova hladových po vítězství. Absolutní šampion Mike Tyson a olympijský vítěz Tyrell Biggs. Pak na olympiádě porazil stále ještě celé zeleného Brita Lennoxe Lewise, který poprvé v historii vtrhl na olympijský piedestal. Tysona lze nazvat hrobníkem Tyrellovy kariéry. Po brutální porážce s Iron Mikem Biggsova kariéra pomalu, ale jistě jde z kopce. Biggsův styl byl inspirován Muhammadem Alim. Abych byl upřímný, Biggs mi připomínal Aliho, ale ne Muhammada, ale toho z čínského AliExpressu, protože vypadal jako jeho neohrabaná kopie. Tyto dlouhé údery však jeho soupeře v předchozích zápasech zastavovaly, ale Mikea ne. Podpisové kyvadlo. Dělové údery při rychlé jízdě. A Tysonova fenomenální útočná rychlost byla perfektní zbraní proti Biggsovu bojovému stylu. Ve 3. kole se ukázalo, že Biggs brzy padne, ale Mike s jeho dokončením nijak nespěchal. Chtěl Biggsovi dopřát pořádný výprask po tom, jak se choval na předzápasové schůzce. V 6. kole se Biggs, unavený z bití a krvácení, rozhodne použít ze všech hledisek poněkud nepříjemnou taktiku. Po každém, byť i minimálním Tysonově útoku se na něj zavěsit a všemi možnými způsoby se snažit dovést souboj zaklíňováním do remízy. Teprve ke konci kola se Tysonovi podařilo zasadit svému chytrému soupeři pár dobrých úderů a to byl začátek konce. Od prvních sekund 7. kola si vyděšený Biggs
dostává okamžitě do klinče. Tyson probíjí zleva, úder dopadne do předloktí a vyrazí Biggsovi chránič zubů. S pravým zdola a levým z boku a znovu klinč. Biggs vyděšený k smrti chytí Tysona smrtelně pevným obětím. A tohle je další pokus proměnit souboj v zdlouhavý klinč, na který se nehodláme zaměřovat. A tady Mike Tyson zasazuje krátký tvrdý levý hák do spánku soupeře. Biggs padá přes provazy, krev mu stéká po obličeji, ale na počítání do 9 se i tak zvedá a rozhodne se v boji pokračovat. Než rozhodčí mohl dát povel k boxu, Tyson zasadil soupeři silný pravý přímo do hlavy. Biggs se to táhlo k lanům. Mike, který není zvyklý nechat svou oběť utéct, zasadí další 2 rány do hlavy, pravou a levou. Tyson mírně prolamuje distanci a zasazuje další levý hák do čelisti. To byla pro Biggse poslední rána. Bezmocně padl na záda v rohu a Tony Orlando neměl jinou možnost, než býtí zastavit. Do historie se zapíšu já, ne Mike Tyson. Mike Tyson se do historie zapíše jako další skurvisyn. Toto jsou slova, která pronesl bývalý šampion Larry Holmes před zápasem s Tysonem. Kromě již známých žvástů Larry řekne spoustu věcí, které lze vnímat jako proroctví, že Tysonův styl je velmi energeticky náročný, ale brzy k němu najdou klíče, že ho zavřou do vězení, protože Tyson je mimo kontrolu a nemá absolutně žádné brzdy. Larry se vlastně ani nestihl na tento zápas pořádně připravit. Bylo mu 38 a rukavice už 2 roky visely na hřebíku. Proč se Larry v takovém věku šel prát s mladým Michaelem, ptáte se asi, když Tysonovi bylo 21 let a byl na vrcholu kariéry. Později v jednom rozhovoru Holmes trochu zalže a řekne, že o Mikeovi vlastně neslyšel a Don King mu nabídl za zápas 3,5 milionu. On řekl, že to není problém, ať to uděláme. A možná, kdyby byl o 7-8 let mladší, mohl Mikeův zuřivý nápor opravdu udolat, protože je to skutečně vynikající boxér éry Aliho, Formana a dalších. Ale když se rozhodl nastoupit, tak nastoupil. Jeho pýcha si s ním zahrála krutý vtip. Mimochodem zajímavým faktem je, že ani předtím, ani potom nebyl Larry Holmes nikdy knockoutován. Byl to Mike, kterému se podařilo uhasit světlo velkého šampiona. Ale samozřejmě obraz kazí fakt, že 39letý Holmes, který se na zápas připravoval 2 měsíce, byl v podstatě boxer odepsaný. Asi ve 2. kole Larry věděl, že tento zápas prohraje, ale co odlišuje skvělého boxera od slabšího, a to i v důchodu, to je skutečné jádro a duch bojovníka. Všimněte si, že starý Larry na rozdíl od svých předchozích soupeřů jde do bitvy naprosto nebojácně. Nevypadá jako roztřesený, ustrašený Biggs. Všimněte si, jak klidný je Holmes i pod neustálým tlakem a záplavou úderů mladého boxera. Od 4. kola Holmes mění svůj útok. Začíná se pohybovat jako Muhammad Ali se sklopenýma rukama a bodá Tysona údery. Dobrý úder dokonce dopadl Mikeovi na hlavu, ale doslova o půl minuty později Tyson zasadil dobrý levý hák a to je první varovný signál. Následuje série klinčů a přesně uprostřed kola Mike Tyson zasadil silný dvojitý úder do hlavy a Holmes se zhroutil jako strom v dřevorubeckém táboře. Larry vstane před napočítáním do 10 a pokračuje v boji. Tyson zasadí sérii úderů, Holmes znovu padne a znovu vstane. Tysonově rozsáhlé háky zasáhly Larryho jako kriketové pálky a on ztratil orientaci. Mike nakonec Larryho zahání do rohu, omráčí Holmese tak silně, že upadne do pózy sochy v Rio de Janeiro. Hrozný knockout. Holmes v bezvědomí. Po zápase se Larry Holmes omluví Tysonovi za svá drsná slova před zápasem. Veselý pan pozitivní Larry zůstane u boxu dalších 20 let.
porazí Raye Mercera a bude mít skvělý zápas s Evanderem Holyfieldem. 35. zápas Mikea Tysona se konal 27. června 1988 v Hiltonu v Las Vegas. Michael Spinks je v té době považován za jednoho z nejnebezpečnějších. Montrealský olympijský vítěz a bývalý nesporný šampion v polotěžké váze se rozhodne vyzkoušet si těžkou váhu a postoupí o váhovou kategorii výše. Poprvé od prvního zápasu mezi Muhammadem Alim a Joem Frazierem se v ringu setkali dva neporažení mistři světa, bývalý a současný. Byla to tehdy nejdůležitější událost boxu. V sázce byl titul absolutního mistra světa v těžké váze, pás WBC a titul nejsilnějšího boxera v těžké váze. Tyson v prvních sekundách Spinkse srazil k zemi, ale ten se zvedl a pokračoval v boji, jenže následný Mikeův zvedák poslal Spinkse znovu na zem. Tentokrát se Spinks nedokázal zvednout a visel na lanech, zatímco Tyson si připsal další brilantní vítězství své kariéry. Byl to čtvrtý nejrychlejší knockout v historii boxu, pouze 91 sekund. Za tento zápas Mike obdržel v té době obrovskou sumu, $22 milionů. V té době největší honorář v historii. A tomu ještě nebylo ani 22. Souboj se odehrál 3 dny před jeho narozeninami. Podle všeobecné shody mezi boxerskými analytiky byl zápas se Spinksem vrcholem kariéry Mikea Tysona. Ukázal absolutní dominanci nad soupeřem jako v žádném jiném zápase.